Pavle, snídaně znovu pro vás zřejmě srdeční záležitost. Jak je to už, kolik je to let, co tady působíte? Ano, je to srdeční a možná i životní záležitost, protože jsem tu od začátku, znamená přes 29 let. A vlastně je zvláštní, když to bylo, pro mě bylo zajímavé výročí 20, teďka abych vám to řekl správně, to bylo, ano, před, to je jedno, prostě, když to bylo tak, že dneska je mi 53, tady to rychle nespočítám, když jsem vlastně ve snídaně byl víc než půlku svého života, jo, což se stalo někdy před 2 rokama nebo tak nějak, takže to mi přišlo takový zlomový. Teďko už to je tak jako jedno, už to jede dál. No, vy to tak říkáte, měl jste z toho jako třeba, nevím, jako splín? Vůbec ne. Jako já nejsem nějaký, netrpím nostalgii, mě to prostě baví. Vždycky, když se mi ptají lidi, jako, proč to furt děláš, to samý, říkám, kouzlo přímého přenosu, to je neopakovatelný, kdyby se to přetáčilo, tak by to nebyla taková zábava. Prostě je to venku, nedá se s tím nic dělat a to je na tom to nejhezčí. A díváte se někdy na fotky třeba staré, které vznikly na začátku snídaně? Vlastně dobrovolně ne, že by mi tak vadilo, mě to pobaví vždycky, ale vždycky mi někdo ukáže, že jo? Když nějaký výročí, tak vždycky to někde vyndají z archivu nebo někdo s něčím přijde, takže vidím už ty zase ty samý, protože tolik už jich není. Ale je fakt, že teďko já jsem něco točil právě a tam měli, co jsem netušil v archivu, záběry, když mi stříhali vlasy před 26, 7 lety, nevím, jak to bylo přesně, tak to jsem netušil, že to existuje. Tak to jsem na to koukal se zájmem, to je pravda. A stříhali vás přímo tady nebo někde jinde? No, jako ne tady, že jo, to bylo ještě ve Vladislavce, to už je hodně let, ale bylo to přímo v živém vysílání. No. A co na to diváci? Psali vám třeba divačky jako dopisy? A tehdy psali dopisy. Tehdy ve studiu byl telefon, pevná linka, že jo, a psali se dopisy. Maily nebyly, ano. No a co vy na to odepisujete? Dneska už nepíšou. Tehdy jsem odepisoval, asi ono to nebylo nějak kvanta, to jako vždycky, jak se říká, přivezli nějakou ten pytel těch dopisů, občas nějaký dopis přišel, že jo, tak to jako jo, to se odepisovalo, jasně, ale dneska už vlastně je to úplně jiná komunikace, že jo. Mě jenom fascinuje pořád, je to jako živé vysílání, tak co zajímavého se tady za ty roky stalo? Já vím, že prostě vypíchnout něco za téměř 30 let je nemožné, ale můžete něco malinkatého? No já můžu něco vypíchnout třeba zprostředkování úplně z dneška, což se neodehrálo v mém vysílání. Tady byli kluci Johan s Ondrou a já jsem sem přišel na tenhle ten rozhovor a v podstatě se tady nedalo odsud vysílat, protože tady došlo k výbuchu v uvozovkách. Jim přišla Vanda Hybnerová s nějakým klaunem a oni tady udělali zimní náladu, sníh a tady byl takovej bordel, odpuštěním, že to uklízeli rekvizitáři půl hodiny, tady bylo všude bílo, takový ty papírky, takový ty konfety, takže a prý to nebylo plánovaný, respektive nikdo z produkce to nevěděl, takže tady se všichni chytili za hlavu, takže to si užili kluci, já jsem si třeba užil, to je taková moje slavná historka, kdy nám přišel do studia Olda Kaiser někdy v začátcích úplně ještě s Ludskou Výbornou a přišel, sednul si, mlčel. Přestože jsme do něj prali otázky připravené. No a co s tím, že je to strašný? No, co s tím, no, zkoušeli jsme ho, takhle, to nebylo, že by nějak byl ve špatném rozmaru, nebo že by mu bylo špatně, prostě si nás mladý vychutnal, po 2 minutách normálně se rozpovídal, jako jeho styl, že jo, no, ale tak nám studený pod pozádech, to je pravda, no, a ještě vytáhl takhle ze saka ramínko, prostě Olda Kaiser. A byl z toho potom nějaký průšvih nebo nebyl u šéfů? Nebyl, tak za prvý to nebyla naše vina a za druhý vlastně na to, když jsou tady taky někteří veteráni ve štábu, tak na to všichni vzpomínají vlastně, jak nás tehdy vydusil. To prostě, tak to je kouzlo přímého přenosu i s těma negativama, i když s odstupem let to nejsou negativa, že jo, mám o čem vyprávět. Vy jste narážel na Lucii Výbornou, tuším, že to byla vaše úplně první kolegyně tady ve snídani s Novou, tak jaké třeba měla libůstky, než jste se jako třeba i poznali možná, tak jak to mezi vámi fungovalo? No, my jsme se s Luckou vlastně neznali předtím, protože ty začátky vlastně Novy vypadaly tak, že tady se na konkurs sešli v podstatě všichni lidi z republiky, ze tehdy začínajících pořád ještě soukromých rádií, který vysílali prostě pár let, takže tady se to všechno sešlo a nás s Luckou dali dohromady. Nás s Luckou jsme si vždycky strašně rozuměli, prostě měli jsme takový úplně stejný smysl pro humor, dá se říct, takový drsnější, takže v tom jsme si velmi notovali úplně od začátku. No, prostě já musím říct, že v podstatě se všema kolegyně jsem vždycky vycházel, neměl jsem s nikým problém, nějak, že bych chodil
jako přes moc do toho vysílání. Nikdy se to nedělo. A třeba Kristina Kloubková, nevím, pak tam třeba prošla ještě, teď je to aktuálně Miluška Bittnerová. Tak máte už jako s těmi partnerkami nějaké třeba zažité rituály, které děláte možná i před vysíláním, dáte si jedno kafíčko a pak jdete na to? Abych vám řekl pravdu, ani ne, ale já třeba, jak je to pro mě v dobrým slova smyslu rutina, že člověk už z toho není nervózní, že se rozsvítí červená, že jo, to by asi nešlo, tak mě baví, jakože nejsem s těma kolegyněma domluvený, kdo třeba začne mluvit, jo, ať už na začátku nebo nějaký rozhovor, a prostě vteřinu předtím, než teda jdeme do rozhovoru, řeknu, začni, jo. A někdy vůbec ne, někdy prostě nedomlouváme se. A někdy třeba i v režii jim to vadí, že někdy v režii, kdo začnete, my nevíme. No, tak nevíme. Tak záběr udělají na celek, že jo, je to jedno, kdo začne. No. Byly tam právě nějaké třeba rituály, možná, nevím, kafíčko, cigárko, které vás jako rozčilovaly vyloženě na té kolegyně třeba, nebo že trávila moc času v maskérně? To asi ne, oni tráví všechny dost času v maskérně a zase ale chodí o to dřív sem, že jo, ráno, takže Miluška říkala, že stává, myslím, tuším v 5 na ten víkend, máme tady být v 7, já stávám v 6, no a stihneme to oba dva stejně, takže tyhle ty jejich dívčí rituály se mě netýkají. No. Vím, že jste magazín pro ženy především, tak ženy asi tomu, co říkám, rozumí, říkají, no tak to my holky máme. No. Hodně lidí zajímá jídlo, tady se vždycky vaří, že jo, tak jak je to tady potom s jídlem, jako třeba berete si to do krabiček, nebo jak snídáte tady? Já teda musím snídat ráno, i když jsem vysílal snídaní normálně v týdnu, kdy se stávalo ve 4, tak mám hned hlad ráno, takže to přijdu na snídaní, ale je fakt, že jako jak se ten metabolismus rozjede, tak v 7 už mám hlad, teda teď mluvím o té snídaní normální a u té víkendové, tak tam dostanu hlad tak kolem 10, půl 10. No a vlastně to vaření je super, ne, že by nám takhle, uvaří toho vždycky dost, ale tady, když se sečtou lidi, kteří tady ráno jsou ten štáb, plus třeba děláme to, že tady i ti poslední hosté dostanou něco k snědku, že jo, bylo by to nezdvořilé jim nenabídnout, takže tady se na to slítne 20 lidí, takže to jsou takový degustační porcičky, takový předkrm předtím, než člověk odejde domů na oběd vlastně, že jo. Ale kuchaři jsou to všechno výborný, takže nestalo se, že by nás někdo zklamal, že by nám nechutnalo. Jak vám to nastartuje den vlastně, jako začít takhle z hurta prostě do práce a tak co děláte potom? No, zase, když se vrátím k té normálně všednodenní snídaní, teď jsem vysílal vlastně pár týdnů zpátky, vlastně 3 týdny v kuse, což bylo pro mě peklo, musím říct, jako to už na to nejsem zvyklý, tak tam to mám tak, když mám tuhle snídaní, že dneska ve svém věku 53 už si musím jít lehnout. Teda když nemám něco neodkladného samozřejmě, tak musím na hoďku a půl na 2 si jít lehnout, abych mohl fungovat pak ten zbytek dne normálně. No a ta víkendová snídaně, říkám, to je vlastně super v tom, že končíme plus minus ve 12, přijdu domů na oběd, no a celý den je přede mnou normálně rodinný život, že jo, prostě úplně v pohodě. No a děti to sledují? U nás doma to není tak, že by tatínek byl ten z televize nějak, jako to takhle nevnímají. Spíš jako někdy si to pustí o tom víkendu právě, že tak jako jsou doma, tak si to pustí, ale že by jako to vnímali, že musí se dívat na tatínka v televizi, vůbec ne. Jestli mají třeba komentáře? No, oni mají komentáře jenom, když jsme jim nedávno, mám děti 7 a 10 let a nevěděli, jaký jsem měl vlasy, kdysi dávno, a když to viděli, tak měli úplně záchvat smíchu, že takovýho tatínka mi nechtěli. A manželka je tedy téhož názoru, jo? Tak to jo, ta vás neznala v té době ještě. Ne, a tady my jsme se poznali vlastně, až když jsem měl už tenhle ten sestřih, a ta říkala, že kdybych měl takový vlasy, tak bychom spolu asi nebyli. A dělá dobré snídaně vaše žena? Tak my stáváme v podstatě každý úplně jinak, kromě víkendu, takže já nevím. A nemáte nějaké rituály třeba někdy, že si uděláte společnou snídaní jako rodina? O víkendu, když prostě nevysílám a jsme doma, tak samozřejmě jo, ale nějak tou snídaní to moc, snídaní není jídlo, že bychom dělali nějaký volský voká a šunčičky a tak, že bychom prostírali stůl. Ne, každý, kdo má rád, co a jako docela se zdravě odbydeme takhle.